Tak my jako veřejná zeleň města Brna máme na starosti hlavně historické parky v Brně, to znamená třeba Lužánky, Špilberk, Denisovy sady. Co vás vedlo k výběru nových sekaček? To byla alternativa proti křovinořezům, to znamená, že jsme chtěli nahradit částečně křovinořezy. Proč jste si vybrali sekačku Rejmo? Rejmo jsme si vybrali hlavně z důvodu toho, že je to elektrická sekačka, která má výbornou svahovou dostupnost. Vyhovuje vám obsluha sekačky Rejmo? Obsluha je velice intuitivní a bezproblémová a myslím, že po krátkém zaškolení je každý schopen tu sekačku ovládat. Jaké jsou výhody sečení s Rejmo? Výhodou je určitě to, že ten člověk nemá takovou fyzickou námahu. Samozřejmě to, že je to na elektrický pohon, tak je to eliminace hluku. A také ta svahová dostupnost je v tomhle případě lepší než ten člověk s tím křovinořezem. Splnilo Rejmo vaše očekávání? Určitě splnilo, například kolega byl ze začátku skeptický, pracoval dřív s křovinořezem a teď si nemůže vynachválit. Doporučil byste sekačku Rejmo? Doporučil, pokud chtějí nějakým způsobem mít s dobou, tak si myslím, že v té komunální sféře tady ty sekačky nebo vůbec stroje na elektrický pohon jsou nezastupitelné. A co vy? Když si vyzkoušíte tiché a efektivní sečení s Rejmo? Objednejte si bezplatnou ukázku přímo u nás na www.rejmo.cz.